jste s Nemalem zajela. Dobrý je. No, dobrý. A teď je rozumé toho kopu. Uvidí se, kdo je rychlej. Majdo, do toho! Majdo, do toho! Pozor, ať si nenabiješ čumec. No to bylo dobrý, opravdu. Ale tak, že ses nevybourala. A to je z velké výšky. Velké výšky? Jo. Teď mi budeš teprve fandit. Jo, teprve tě budu teď fandit. Majdo, do toho. Ale nevyhraješ. Já to vyhraju. No, to je hustý teda opravdu. Dám to do sklepa. Co dáš do sklepa? Kolo. A do toho sklepa. Netrhej kytky. Ty taky stočíš do pusy všechno. Co, jak je to jedovatý? Ne, to je pampeliška. To není pampeliška. Pampelišky jsou velký. To není pampeliška. To je nechutná, že? Co to je za květinu? Nevím.